A co je teda taková nejčastější příčina, dá se to takhle nějak říct, z vaší zkušenosti? Tak třeba top 5 dáme. Tak ty zvy, pooperační zvy jsou velmi častý. Vazba na trávicí systém, různý třeba bolesti žaludku, problémy s trávením. Ano, intolerance potravy, který potom rozladí celý ten systém, celý to břicho, dechový pohyby a tak dál. Docela významnou roli tam hraje stres, který má svoje vlivy na určitý části těla. Včetně dechu. To znamená zase, to je velmi silný hráč, který to rozladí. A někdy to tělo si to, i když už potom v té stresové zátěži není, jakoby pamatuje a jede v tom modu, v kterým dlouhodobě bylo zapojený, tak vlastně v něm pokračuje dál už jen tak jako ze setrvačnosti. A v tu chvíli je jen potřeba přijít a na těch určitých místech, kde ten stres, ten vliv na to tělo má, zasáhnout, pomoci tomu tělu a nabídnout tomu pacientovi tu správnou variantu fungování ve cviku třeba. Že stres dál... Taky patologické stereotypy pohybové, které jsou dominantní, který on se pohybuje jak dlouhodobě počas celého dne. Například může to být něco jako neškodného, může to být jako neškodná yoga, kterou zase jako přehání moc. Který jde do pozicí, na které vlastně jakby kloubně nemá třeba. A se tam jako utahuje někde jinde. To je častý, jo? Že třeba člověk začne cvičit jogu nebo pilates v dobrý víře. Spoustě lidem to pomohlo, tak on to dělá taky, ale on na to třeba nemá anatomicky postavený kyčle na ty cviky. A jemu naopak ty cviky jako výrazně ubližují. Jo? A teď je to... Soutěživost na taky. A je to na tom lektorovi, který prostě musí přijít a říct, ne, pro vás tyhle cviky nejsou, nebo ta yoga není. A to teda, jako setkali jsme se s tím, že někdo byl takový, jako že to vedl správně a i to odhadl, že tam to je chyba to vlastně cvičit. Jo? Takže velmi pestrý důvody. I my lidi, a to ne, ty naše těla jsou velmi specifický, každý tvar kloubu, každá schopnost použít sval a tak je naprosto jiná u každého z nás a kvalita pohybu. A je potřeba s tímhletím k tomu přistupovat a snažit se v té pestrosti najít zrovna ty zajímavé body pro toho člověka, s kterýma jde pomoci. Ještě jednu, já jsem říkal top 5, že dáme. Poruchy pánevního dna bych klidně řekla jenom. Protože to je taková, je to sice takový široký pojem, ale někdy prostě primární práce právě s tím pánevním dnem, nebo se svaly pánevním. Ještě třeba na terénu hypermobility, že jo? Ta hypermobilita taky, to je prostě záležitost, která zcitlivuje celý ten systém.